Zastávka na Plamy. Příští zastávka Lysá nad Labem, sídliště. Zastávka na Plamy. Lysá nad Labem, sídliště. Zastávka na Plamy. Příští zastávka Milovice, Benátecká Brutice. Zastávka na Plamy. Milovice, Benátecká Brutice. Zastávka na Plamy. Příští zastávka Milovice, Benátecká Brutice, Armádní. Zastávka na Plamy. Milovice, Benátecká Brutice, Armádní. Zastávka na Plamy. Příští zastávka Milovice, Sluneční vrch. Zastávka na Plamy. Tarifního pásma. Milovice, Sluneční vrch. Zastávka na Plamy. Příští zastávka Milovice, sídliště Průběžná. Zastávka na Znamení. Milovice, sídliště Průběžná. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Milovice, sportovní. Zastávka na Znamení. Milovice, sportovní. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Milovice, Park Mirákulů. Zastávka na Znamení. Milovice, Park Mirákulů. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Milovice, Tyršova. Zastávka na Znamení. Milovice, Tyršova. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Milovice, Armádní. Zastávka na Znamení. Milovice, Armádní. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Milovice, Radnice. Zastávka na Znamení. Radnice. Zastávka na Zastávka Milovice, Železniční stanice. Zastávka na Znamení. Milovice, Železniční stanice. Zastávka na Znamení. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Milovice, Letecká. Zastávka na Znamení. Milovice, Letecká. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Milovice, Balonka. Zastávka na Znamení. Milovice, Balonka. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Milovice, 5. května. Zastávka na Znamení. 5. května. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Milovice, Třešňová. Zastávka na Znamení. Milovice, Třešňová. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Postomaty nad Labem, rozcestí Vápensko. Zastávka na Znamení. Postomaty nad Labem, rozcestí Vápensko. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Zbožíčko. Zastávka na Znamení. Zbožíčko. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Ztratě. Ztratě. Příští zastávka Přejany. Změna tarifního pásma. Přejany. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Přejany, Vanovice. Přejany, Vanovice. Příští zastávka Čachovice. Čachovice. Příští zastávka Vltava, Náves. Vltava, Náves. Příští zastávka Vltava, Bor. Zastávka na Znamení. Vltava, Bor. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Smilovice, Bratronice. Zastávka na Znamení. Tarifního pásma. Smilovice.
Budovice, Bratronice. Zastávka na znamení. Příští zastávka Smilovice, Újezd. Zastávka na znamení. Smilovice, Újezd. Zastávka na znamení. Příští zastávka Luštěnice. Luštěnice. Příští zastávka Němčice, hlavní silnice. Zastávka na znamení. Silnice, zastávka na znamení. Příští zastávka Dobrovice, Libichov, hlavní silnice. Zastávka na znamení. Dobrovice, Libichov, hlavní silnice. Zastávka na znamení. Příští zastávka Nepřevázka, hlavní silnice. Zastávka na znamení. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Převázka, hlavní silnice, zastávka na znamení. Příští zastávka Mladá Boleslav, bezpečí. Zastávka na znamení. Mladá Boleslav, bezpečí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Mladá Boleslav, na hejtmánce. Zastávka na znamení. Boleslav, na hejtmánce. Zastávka na znamení. Příští zastávka Mladá Boleslav, Odolec. Boleslav, Odolec. Příští zastávka Mladá Boleslav, Vinča. Vinča. Příští zastávka Mladá Boleslav, Náměstí Republiky. Mladá Boleslav, Náměstí Republiky. Příští zastávka Mladá Boleslav, u sportu. Mladá Boleslav u sportu. Příští zastávka Mladá Boleslav, autobusové stanoviště. Mladá Boleslav, autobusové stanoviště. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosím, vystupte.